Proto jsem se narodil, abychom tu žili, to je jednoduchá matematika. Jsem pro demokracii, abych mohl cokoliv říci, tak proč ta totalita? Chci mluvit, na něco se těšit a nic neřešit a každýho potěšit a žít. Co myslíme, to říkáme, tak nám to v hlavě jde. Jsme lidé, tak proč najednou musíme mít pusu zavřenou? Prej dezinformace. Chci žít, chci mluvit, na něco se těšit a nic neřešit a každýho potěšit a žít. Co myslíme, to říkáme, tak nám to v hlavě jde. Jsme lidé, tak proč najednou musíme mít pusu zavřenou? Prej dezinformace. Chci žít, chci mluvit, na něco se těšit a nic neřešit, jen žít. Chci žít, chci mluvit, na něco se těšit a nic neřešit.